Co je největší problém zavedení eura? Tak kromě již zmíněného, řekla bych, odporu občanů, myslím si, že je to taky otázka, jakým to špatně vysvětlujeme to euro, že opravdu jsou tam především obavy, nikoli v některé racionální důvody, tak je samozřejmě nutný široký politický konsenzus a ten v České republice zatím na tom není. A samozřejmě proto, aby to tady proběhlo hladce, je nutná i podpora zaměstnavatelů a odborů. A já ještě jenom takovou perličku. Občané se obávají i toho vlastního technického provedení, té změny, jak by to vlastně bylo. A myslím si, že my, co jsme starší a pokročili, už jsme jednu technickou změnu měny e, měli, dokonce na to často zapomínáme. My jsme 1. února 1993 bez problému změnili Československou korunu za Českou korunu, bez jakýchkoliv technických problémů.